Každý Ital zbožňuje maminčinu kuchyni, přiznává Gino da Campo. Salute. Vždyť právě ženy přispěly k utváření typické italské gastronomie a každá rodina má své tajné recepty, které se předávají z matky na dceru. Let's go! Gino tedy na počest žen procestuje velkoměsta Itálie a odhaluje lahodná kulinářská tajemství. Gino, maminčina kuchyně. Nový seriál od 25. prosince na TV Paprika.